Tady, což já jsem v BCZ, jo, asi mě vidíte tady v odrazu, jo, čus, jsem já a dneska se zahrajeme FC 24 a začne tady nová série, doufám teda, že to bude nová série, protože ono se mi to občas nějak podělá a vyhodí mě, no to je jedno. Prostě zahrajeme si kariéru za klub, který se bude jmenovat AC Sparta Tehov, jo. Bydlím ve vesnici Tehov, takže AC Sparta Tehov. Hodně často se mi stává, že prostě tam udělám něco špatně, že nějaký přestup špatný udělám nebo nevím a prostě mě to vyhodí ten klub do jiného, tak doufám, že se to znova nestane. No a my teda jdeme na to, začneme teda vybíráním našeho dresu domácího teda zatím, nebo jakože začíná se domácím. Tak. No, tady ten vypadá hezky, vybral jsem si teda barvu černou a tu třetí takovou jako menší tam bude modrá a jméno a číslo, tak to bude takový, no to bude taky modrý třeba a tady to vypadá hezky, můžu to otočit, ne, jakože je to se vede tak. Kaž. Jo, dobrý, tak to vypadá asi dobře. Takže super. Venkovní. Bylo modro. Modrozelený, to vypadá jako docela hezky, já dám to úplně stejný vzor. Jo, třetí, dva, červenou, tak, a jméno a číslo, to necháme. Dáme červený. Tak, třetí dres. Fialovo. Červený, jo, to vypadá dobře. Potom ještě třeba. Dáme zase stejný vzor. Tak. A brankářský dres dáme takovýhle fialovo-růžovej. Ten je docela hezký, tak to bychom teda asi měli. Takže, no. Jo, musím zpět. Teďko logo. Takže nakonec jsem vybral takovejhle znak. A ještě stadion. Já vím, že z začátku by jako měl být asi trošičku menší, ale tak vybral jsem tady s kapacitou 22 685 a vypadá takhle. Vybral jsem název Telf Arena, protože nic lepšího mě prostě nenapadlo. Takže, protože máme barvu červenou a černou, takže stadion bude taky červeno-černý. Tráva zůstala normálně, jenom jsem jí dal trošičku jako jinou barvu, takovou jako lesní, a síť bude červeno-černá. OK, a hudbu při gólu jsem zvolil takovouhle. Prostě jako má Bayern, jo? Takže takhle. Tak, nějaký tady skandování nebo prostě nějaký chorály jsem zvolil tady, jak má Stade de Reims. A nástupní hymnu jsem zvolil tady, jako má Atletico Madrid. Tak. To bychom měli a teďkon ještě... jdeme na... tady něco dalšího. Tady vidíme náš tým Morales, kámos Miles Morales. Tak to je nedobrý, ten bude určitě hvězda. Bráně Jiménez 77. 72 Reyes, 80 Cuevas, 80 Fuentes, 72 Carrizo, Garcia 77, Morales 74,
Konza 75, 81, Riveros, Jovanovič 75 a Maldonado. Ok, dobře. Takže očekávání představenstva. Fotbalový gigant asi ne. Vlastní velký dluh. Není na mládež. Malý klub dosť. Rozpočet na přestupy bych dal trošku víc. 100. Věk týmu. Mladý dáme. To by hodnocení bych dal jako níž. Takhle třeba dvě hvězdičky. Domácí úspěch. To tady nemůžeme dát. OK, takže pokračovat tím pádem. A ještě tady poslední nastavení. Kariéry. Ne, to ještě není. No dobrý, to nás je asi. Dobré. Tak, obtížnost zápasu. No, nesmí to být zase něco jako mini, jo. Že jako amatér bych dal. Délka poločasu 3 minuty, to mně přijde moc málo. Dám 5. Měna eura, evropské soutěže zatnuto, přestupové období jasně. Mezinárodní pracovní nabídky, povod pracovní nabídky pro národní fotbalové týmy, jo, tak to asi jo. A tvrdost při vyjednávání. Pružná, striktní. Necháme tohle, jo. A nemůžu dát finanční injekce po převzetí klubu. Nevím, co to je. OK, takže dáme teda pokračovat. No a to byl teda náš tým.